Povátko. Jo, mám šaty růžový, černý, zelený. Jo, mám i kabelku, mám i... No, tam to ti nebudu říkat. Co? Ne, nic. Tam tě představuje. Že Fučíon je buzera, že nemá ženu. On Lukáš buzera není, on má 2 děti. A jak tam z lidí vykládají, že znásilní jako 14letou holku. Co to melou za pičoviny, to není žádná pravda. Já jsem v životě... On není, on nemá žádný, klidně Lukáš vyjede trestní lejstří. On neznásilní nikoho. On nikoho neznásilnil. A feťák není. Já to mám všude vysoký. Na zem ho dej. Na zem, když to dám, kámo, stejně piču uvidí, chápeš? OK. A mě říkal ten lví srdce, že ho jebali tam do prdele každý den. Zase ti vyskočila mrtka v koutě. Můžeš to... No. Jo, dobrý, ok. Je to nechutný. Spokojený. Jo, je to nechutný. Děkuju, že jsi spokojený, Pavlo. Já vím, že jsi zvyklý z kriminálu mít to mít udržky, ale počkej, máš mě odpovíš ty. A teď mi řekni, proč tancuješ na každou písničku furt stejně jako homosexuál? Protože se mi to líbí. OK. A ty? A tobě se líbí, že tancuješ jako homosexuál? Ano, líbí. A tobě? A ty jsi homosexuál? A co tobě? Tobě se to líbí, když někoho strapňuješ každý den? Ale to není, že strapňuješ, to je pravda. Ale je to tak, Pablo. Ne, Pablo. to není. Pablo. Poslouchej dobře. Já jsem ti slíbil, když jsem tě potkal na Václaváku, že ještě jednou si mě vezmeš do huby, tak až tě chytnu, tak tě zarazím do zemí. Řekl jsem ti to? Řekl. Vzala jsi mě do huby, ty zmrde buzeranskej, tak půjdeš do píči. Svět je malej, ty to víš moc dobře, já jsem ti to říkal. Si můžete dát párek. Jak kůň, běž do piči matky zmrde.